Nope. I'm out. A teď jsem to nečekal. Kluci, díky za stickers. Kámo, taky si z toho nebudu mít žaludeční vředy, tak už fakt z ničeho. Já jsem ani nestěží, že jsem to čekal. Do kámo. To je úplně jasný. Agent Cars. Předpokládám, že tohle se mu nelíbilo, jen tak jako lehce nožku vložím do té vody. Ano, nás to nezabije, dobrý. Tohle. Vůbec. Nebylo vtipně. Oh god. Fuck. Vůbec nevím, proč já jsem tam ty sticker zapínal. Jaha, jo, tak sorry Vojto, promiň. Nic zajímavýho, okej. Okay. Dejte vědět. Spoďáry. Kde má spoďáry? Hello, we were wondering if we could talk to you about Jesus. Jesus! Fuck! Oh god! Oh, myslím, že jsem si něco udělal. To je hustý, jak ten týpek chodí po těch čárách. Hej, proč nikdo neudělá dětský hřiště simulátor? OK, to zní dost uchylně, beru zpět. Blbej nápad. Žádný dětský hřiště jsem vůbec nikdy nic neřekl. Oh god. Hey, já jsem myslel, aby si tam... Abych... Tyhle teď cokoliv, co řeknu, tak bude působit strašně debilně a vypadat. Takže nebudu říkat vůbec nic. Neříkám nic. Jo? No? Zkusím takhle. Ne, dopadne, já jsem trefil ten roh! There we go. Hej ja, party, hej ja. Ty jsou rychlejší a rychlejší. Mošlivá paní, fuj! To jsem totálně chtěl. Od začátku to bylo připravený. A přesně tohle jsem chtěl udělat. Tudy asi taky ne. Vám, že to je taky ne. OK, tam prej ne. God damn it. Nemůžu si zaskákat na polovce. Ty jsem se pokazil. Kámo! Oh god. Díky. Děkuju za ten sticker pájo, děkuji za ten předtím. Jsem se vůbec nelék, ne?